Nejprve skočím z tohoto kamene, pak se vyhoupnu po větvi, chytím liánu, vyšvihnu se na tuto skálu a pak takto vyběhnu vzhůru a... Hurá! Ustup! Tohle totiž bude velkolepé. Očividně vadný kámen. Princovská překážka, co? No, Bertie, zvládám to! Podívej na mě, Bertie! Hurá! Ustup, je na čase oddělit pravé muže od chlapců. Ne tak rychle! Vyplivni mého Bertieho! Nejsem dospělák. Ty loutky byly až příliš sprosté, ta polévka pálivá a tahle kolínská je děsná. Podává se večeře. Bon appetit. Panečku. Levou zadní. Sire, já mohu přeletět s vaším mečem na druhou stranu. A co by na tom bylo asi tak hrdinského? Ne, ne, Bertie, takhle to hrdina nedělá. Hurá! Haha! A já tě na něm naučím jezdit, přesně jako můj otec naučil mě. Nemyslím si, že potřebuju učitele. Tyto věci jdou, princi. To bych nedělal, Sire. Docela. Přirozeně. Tak jo. Držte se. To je můj kluk, tak kopita dolů, narovnat se. Ano, já vím. Nakopni ho. K tomu jsem se chystal. Hrdinou občas znamená, že nejdřív jednáme a až pak přemýšlíme.